Zdravím vás. Začíná pořad Za hranicí a mým hostem je Věra Adel, Slovenka, která více než 15 let žije v egyptské Hurgádě. Věrko, čau, ahoj. Ahojte, čaute. Prosím tě, co je na Hurgádě vlastně hezkýho? Vieš čo, ja si myslím, že to more a už nám tu vybudovali aj všelijaké pekné veci, ale to za čím sem všetci chodia, tak to je to more a počasie a slnko, si myslím. Já jsem minulý rok jel poprvé jako turista do Hurgády. Já jsem v Egyptě studoval, byl jsem několikrát, tu zemi mám moc rád, ale Hurgáda mi přišla jako super úlet. Jsem si zaplatil takový ten all inclusive a byl jsem s českýma turistama v hotelu. Je to jediné, co se tam dá v Hurgádě dělat? Protože mně přišlo, že jo? No, já si myslím, že keď člověk přijde do all inclusive hotela, tak dostává totálně zkreslený obraz o Egyptě. To je prostě... A většina lidí je to ani nechápen, z toho hotela nevystrčí nos. No právě. No, takže absolutně nemají ten reálný, jak jsem povedala, reálný obraz o tom, jak to tu funguje. Je to sice fajn mať all inclusive služby a tak dále, ale určitě v Hurgáde a celkovo v Egyptě sám vieš, že se dá vidět kopu extrémov. Ja hovorím stále, že Egypt je krajina všetkých možností, že čo si inde nevidel, tak tu určite zažiješ. Souhlasím. Ja som si půjčil v Hurgáde tehdy auto, pretože som tam vydržel 3 dny a už jsem fakt nevěděl, co jako dělat. Jo? Sice ten levnej chlast na hotelu je fajn, protože do tebe lejou snad vodku, whisky, bourbon, cokoliv, ale je to všechno z té jedné fabriky někde v Hurgádě, ne? Takže no. Kvalita je docela mizerná. Jak na to koukají Egypťani na ten hotelový chlast? Vieš čo, ja si myslím, že oni to nejak neriešia. Pre nich oni väčšinou tvrdia, že teda, pre nich je to celkovo z náboženského hľadiska zakázané, hej? A pre nich, tí, čo pijú, tak to neriešia. Pijú to, čo je, hej? Takže ten importovaný alkohol sa dá kúpiť, ale je to dosť limitované, je to vlastne len z duty free shopu a na základe pasu. Takže fakt sme tu odkázaní na nejakých dobrých kamarátov, čo nám donesú ten zahraničný alkohol, alebo proste musíme sa naučiť piť ten miestny. No. No, mne prišlo, že ty místní kluci, ktorí pracujú na tých hotelech, tak vlastne tým trošku pohrdají a toužejí práve po nejakým Jackovi nebo Tulamorce a tak dále. Fakt? No vidíš, ja do tých hotelov moc, akože keď idem, tak idem na pláž, takže ja toto nejak neriešim, ale tak asi máš pravdu. Samozrejme, všetko, čo je z dovozu v Egypte, je super, je najlepšie. Oni sú posadnutí napríklad nemeckými a americkými značkami, takže verím tomu. Že... Když teda budu chtít udělat radost někomu z Egypta, ať už holce nebo klukovi, co mu mám dovést z Česka, co nejvíc potěší? Určite čokolády, sladkosti, pokiaľ pije, že teho, ho tým neurazíš, môžeš kľudne doniesť aj fľašu, ale to treba si overiť popredu, lebo niektorým by si mohol hádam aj uraziť, keď doneseš alkohol. No mne prišlo, že v tom Egypte je to vždycky ako težce rozdelený, že vedlíš, vidíš na ulici, jak mladý kluk kouří a neřeší a mluví o tom, jak byl v bordelu a vedle něho stojí jeho kamarád, který je o 10 let starší a zrovna vyšel z mešity a jdou společně na čaj. To mě na tom Egyptě vlastně fascinuje, ta vlastně tolerance. Vieš čo, ja si myslím, že oni sú aj strašne dobrí herci, hej, jo. Že oni veľmi radi akože vymýšľajú si a rozprávajú historky a zveličujú extrémne. Ale áno, väčšinou teda, čo sú tu chalani, tak sa pokazili, by som povedala, že tento hurgadský život ich pokazil. Ten nočný život a tie bary a tak ďalej, tak hej, oni pokiaľ nemajú nejakú, by som povedala, tú spúd seba záchovy, tak sa vedia úplne spustiť. Je pravda teda, že mi Hurgáda prišlo ako miesto hříchu. Nebo přišla prostě jako opravdu ten kotel v Egyptě, kde je to daleko větší jízda než v Šarmu nebo v Marsa Alam, že prostě Hurgáda je taková ta černá skvrna na tom čistém Egyptě z pohledu asi ideologistů. To vieš čo, súhlasím s tebou, pretože ja keď som sem prišla ako zo Slovenska, ja som tu v živote nebola, ja som sem prišla pracovať a teraz ja som prišla ako delegátka a oni teraz povedali, tí moji kolegovia v práci, že ideme dneska na diskotéku a ja na nich pozerám, však dneska je útorok, jaká diskotéka. To je jedno, my chodíme každý deň na diskotéku a fakt oni proste každý deň chodili do toho baru alebo diskotéky na diskotéku 7 dní v týždni. No ale... No,
nechodili tam právě spíš si vydělat peníze? Ne, to prostě išli jsme žurovat, party, prostě do rána a to se točilo non-stop. Tak. No, protože v Hurgádě, tak samozřejmě jako velká party jednoznačně, ale já jsem vždycky viděl, že tam funguje opačná prostituce, že to není o tom, že by tam jezdili muži za ženami, ale že evropské ženy za muži. Je to pořád aktivní? Velmi, velmi extrémně a rozbieha se to čím dále tím viac, by som povedala. Na začátku to boli, by som viděla len akože Angličanky a Němky, jsme ich tak akože odsudzovali, že staré paní, které si chceli ještě užiť. Já za to prostě, teraz to už neriešim, hej, ako, ale keď jsem bola mladšia, tak to bolo pre mňa úplně zvláštne, ale naozaj to tu je fakt bežné, že paní, neviem, 50-60 ročná a má zajačika 20-22 ročného. Tak jestli jsou oba dva spokojení, tak vlastně asi dobře, že jo? Tak já nevím, spokojený, pokiaľ se sypu peniaze, že no? No, je to tak, jako myslím si, že asi čistou lásku hledat nebudem, že jo? Tak možno povedzme to 0,5%, dajme jim šancu, no. to si řekla hezky. Hele, mě se baví jako bavit o těch hříších, to byla hrozná věta, lépe řečeno. Baví mě bavit se prostě o chlastu a prostituci, je to všude. Každopádně, aby toho nebylo moc, co hospoda Praha pořád funguje? Jasné, jasné, velmi známa hospoda Praha a teraz už máme aj Slovensku a zase se volá, že Ahoj. Aha, a když to porovnáš? Já nechodím ani do jedny, takže já jsem strašně zlý klient. Já, víš čo, nechcem teraz tak nějak vyznět na myslenie, ale já nechodím, kde chodí jakože Češi a Slováci, já se jim snažím nějak tak vyhýbat, já si žijem ten svůj život, víš. Ne, je teda pravda, že když přijedou Češi nebo Slováci do Egypta, tak většinou opravdu jako chtějí kalit nebo si odpočívat a v té české hospodě bylo vždycky mrtvo. Takže jako já jsem tam přišel a přišlo mi, že není to tam úplně nejlevnější, není to nejdražší, ale na obrovské televizi běžel zrovna přenos z naší poslanecké sněmovny. Takže jsem se otočil a říkám, na to na dovolené asi nepotřebuji koukat. Aha. No vidíš, to ani já nevím, jakože já vím, že tam je nějaká televize, to vidím jako ze spotiek, občas tam možno dávají nějaký fotbal, ale vím, že mají také aktivity, že na Silvestra tam něco bylo a ľudia tam teda tak chodí, že snaží se, že Mikuláša tam organizovali, minule tam došel Mikuláš na ťave, také. Mikuláš na ťave, to je skvělý. No, a když teda opustíme tu Hurgádu a půjdeme trošku bokem, jakou lokalitu v Egyptě bys doporučila pro rekreaci? Opravdu užít si to moře, ale vyhnout se tomu šílenému turismu. Víš čo, já určitě by som odporučila Marsálam a El Kusser. Tam hodně jakože chodí, čo se týká aj šnorchlovania, aj potápania a je to tam stále naozaj také čisté, krásné pláže. No ale blízko, keď by sme nešli tak daleko od Hurgády, tak za Hurgádou kúsoček je Salhašiš. To vlastně patří k Hurgáde, ale je to také, nevím, jak by som to nazvala, dedinka. To je ocas trošku. Áno, áno. Já jsem se to projížděl. A já to tam milujem. Prostě on je stavaný tak, že tie pláže jsou prostě spojené. Takže ty můžeš se precházať úplně kilometre po obrovské široké pláži. Čistej, krásnej, není tam hluk. Já milujem Salhašiš. Keby jsme nešli daleko, samozřejmě potom ten Marsa Alam, hej. Ty jsi řekla jednu strašně důležitou věc a to čistá pláž. To v Egyptě bohužel moc nebývá. No to je ten problém. Oni tu Hurgádu podle mě úplně zničili. Tu vlastně nebyla na začátku vymyslena nějaká infrastruktura, takže každý hotel si odsekol kusok nějaké té pláže, všetko je to prostě maličké, jsou tam lodě, čo se týká toho centra, takže mě toto nevyhovuje. Jsou ľudia, ktorým to stačí, mne vôbec, takže já teda, keď idem na pláž, tak idem jedne do toho Salhašiš, alebo potom vlastně do nějakého hotela ďalej od Hurgády, a například Makady, to tiež vlastně sa ráta, že to patrí k Hurgáde, ale je to nějaký 40 km. A ďalej za Makady je ešte Soma Bay a to jsou fakt také luxusnější pláže, fakt pekné. Těch hotelů je tam strašně moc, nejenom v té Hurgádě, ale všude na těch jako centrech pobřeží. Ty přece nejsou plný, to musí krachovat, ne? No, povím ti tak, mali jsme vlastně, víš, že tu Rusy mali zakázané lietať, myslím, že 6 rokov teraz, fakt já to nějak nesledujem, ale hodně dlho. A išlo to dole, hej, boli, lebo vlastně všetci tu žili z tých Rusov. Potom přišla korona, samozřejmě, tak úplně všetko se zatvorilo.
ale Rusi nám začali lietať v novembri. Hotely sú 100% obsadené, ti poviem. Já jsem totiž viděl spoustu hotelů ve výstavbě a říkal jsem si, to jsou neuvěřitelné paláce, až jako zbytečně velké a jestli to má vůbec jako smysl. No, má, vidíš, jakože fakt hotely úplně plné, naozaj. Jak se Egypťani koukají na tu ruskou klientelu? No, víš čo, já si myslím, na začátku se nějak jinak na nich koukali těch 20 rokov dozadu, ale teraz už oni jich moc nemusí, ale keďže jim naplňují ty hotely, tak bohužel, no. Ono je to o penězích všechno, viď? Přestože že v minulosti ty vztahy Egyptu a Sovětského svazu byly vlastně skvělý, že stavba Asuánské přehrady a spousta spolupráce. Mimochodem ten monument toho přátelství u Asuánu, jestli jsi viděla, to mě fascinovalo, jak je to obrovský, jak je to fakt pěkný. Tak mě překvapuje, že ty Rusy opravdu mají jenom na peníze a nesnaží se třeba nějak trošku dál. Já mám pocit, že Egypťani někteří jezdí do Ruska, ale že vlastně nikdy z toho nevzniknul nějaký jako most, nějaký větší spolupráce, že je to jenom o tom, že kasírují prachy od turistů, ale tím to končí. Víš čo, politika je velká věc a má velkou sílu, takže co ti povím? Jasně, chápu. No. Tam se moc já nevyznám, ale jako... Prostě Putin zavelil a hotovo. No a jak vnímají nás jako Čechy? Jsme ti oblíbení turisté? A ano, hlavně Češky jsou velmi oblíbené. To jsme se ale oklikou vrátili zpátky zase do toho tématu, kterým jsme začali. No ale ono nám to nahrálo, protože ty se zabýváš vlastně problematikou vztahu mezi Egypťany a Češkami, Slovenkami a vlastně jinými ženami z Evropy. Prosím tě, kdy tě to napadlo, že tomuhle se budeš věnovat? A je to velký problém, ne že ne, těch žen je spousta. Tak co bylo tím prvotním, co tě do toho odrazilo? Víš čo, napadlo mě to tak, že vlastně strašně veľa žen mi písalo, chcelo stále něco radit a poradit a diskutovat a já jsem strávila na tom nete alebo na tom telefone hodiny, hej, hodiny. No a potom vlastně ma napadlo se spojit s nějakým právníkom a založit vlastně také právné poradenstvo, protože to potrebujem k tomu egyptského právníka, já se v egyptskom práve nevyznám, nakoľko tu vlastně hlavné právo je šaria, to je to islamské právo, hej. No a našla som si dobrého právnika, tým pádom som začala vlastne ponúkať služby, čo sa týka sobášov a rozvodov pre Češky a Slovenky, aj cudzinky. No a potom to nejak spontánne prešlo vlastne k tomu osobnému coachingu, že vlastne riešili svoje osobné problémy a chceli poradiť a čo majú robiť. Tak tam akože ja neradím, ako to, ale proste môžem povedať, čo by bolo asi správne, lebo stejne je to nakoniec na tej žene, ako sa rozhodne. Takže jasný. Toto bylo to prvé. Ale ty ve své práci vlastně ty ženy přesvědčuješ, aby něco udělali, anebo jenom opravdu prostě řekneš, jestli chcete udělat tohle, musíte udělat tenhle a tenhle krok. Nemáš takový ty tendence říkat, hele, nepůsobí na mě dobře, jako jo, opravdu nechci si to rozmyslet. Vůbec, já mám nějaké videa, které jsou vlastně, kde hovorím tie základné znaky a signály, kedy ten vzťah má nějakou šancu. Samozřejmě nie vždy 100% mám pravdu, hej, yes. Ale já tu mentalitu nějak už celkom poznám a já tej žene poviem a pokiaľ ona chce ma počúvať, alebo chce, môže si vybrať prostě, ono to dobre vie, že keď je člověk zamilovaný, tak nepočúva nikoho. To je pravda. Ne, víš, ono těch příběhů, kdy to nevyšlo a skončilo to třeba opravdu špatně, je strašně moc a my jako laická veřejnost, která se v těch jako mezinárodních vztazích Egypt, Česko vlastně nepohybujeme, vždycky slyšíme jenom to negativní. Tak mě vlastně překvapuje, že se pořád najde velké množství žen, které se v tom Egyptě zamilují a zkouší to, přitom ta šance z mého pohledu 50 na 50, možná ani ne? Já bych jsem povedala tak 80 na 20. Jakože to bude neúspěšný. Teraz mi vypadlo, co jsem chcela povedať, ale ono prostě, ti Egypťania mají nějaký šarm, by som povedala, velký šarm. Hej? A naše ženy jsou velmi ľahko ovplyvniteľné, by som povedala, alebo prostě jim stačí strašně... Opít rohlíkem.
Áno, im strašne stačí málo, že ten chlap je milý, sladký a rozpráva im, ako ich miluje a na druhý deň sa chce proste oženiť a je to láska jeho života a proste oni mu to zožerú. Jako je fakt, že když postavíš vedle sebe českého a egyptského muže, tak ten Egypťan bude vědět, jak dělat lacinou krátkodobou romantiku, ten Čech ne. To je, to máš pravdu. Ano, a na to ženy prostě jdu a oni jsou si toho vědomí. Hej? Jsou si toho vědomí. No, mohla bys nám odprezentovat nějaký případy, které dopadly dobře a do dnešních dnů máš kámošku, která je opravdu šťastná a spokojená? Pozri sa, v každom prípade, každé manželstvo vyžaduje, to je drina. Neviem, či ty si ženatý, ale proste každé manželstvo je drina a je to o tom, že stále sa musíš nejak sám seba vzdelávať a ísť ďalej a musíš sa naučiť aj, ako sa máš hádať s tým svojim partnerom. Hej? Lebo vždycky sa hádate, to je normálne. Ale sú veci, ktoré proste cez tole vlak nejede, jak sa u vás hovorí. Napríklad, keď je ten chlap agresívny, keď ten chlap proste obmedzuje tú slobodu tej ženy, keď jej nedáva dostatočné finančné prostriedky. Takže tam proste, keď si to tá žena neuvedomí, že tak vieš, to je ťažko radiť, ťažko radiť. Ja mám proste prípady, keď mi ženy píšu, že on ich proste, on ich mláti. On im nedá peniaze a ona si ho stále zastáva. To je zvláštní, ale to jako několikrát popsaný, že jo, že tyhle ty případy existují, kdy vlastně někdo tě týrá, ale ty ho pořád jako miluješ a všechno mu odpustíš. Oh. Ona čaká, že se změní. Jasně. No, to je nesmysl. Ono už se po 15 letech věku asi těžko někdo nějak změní výrazně. Ale já jsem se ptal na nějaké ty pozitivní příklady. Ty jsi neřekla ani jeden, tak ty sama jim seš, ne? To jsem chcela povedať, to mi vypadlo. Tam jsem chcela vlastně povedať, že tě babi alebo tě ženy, které mají šťastné manželstvo, oni se nějak neprezentují. Vieš, to o tom to je, oni to prostě nepotřebují rozkrikovat a tu v Egypte se strašně věří na také, se povie po anglicky, že bad eye. U nás je to, že vraj urieknutie alebo niečo také. Takže keď máš šťastné manželstvo a máš proste zdravé deti a máš sa fajn, tak nemáš sa tým chváliť, lebo druhí ľudia ti proste budú závidieť a niečo sa ti môže stať. Takže oni asi aj z tohto dôvodu sa nejak nevychvalujú, ako nerozprávajú o tom. Ale mám kamarátky naozaj, ktoré sú vydaté 18-20 rokov, a proste všetko v pohode funguje. Samozrejme, není to prechádzka rúžovou záhradou, ale ja si myslím, že to so žiadnym chlapom není ako prechádzka rúžovou záhradou. Ani se žádnou ženou, musím se za nás chlapy ohradit. Mimochodem, nejsem ešte ženatý, ale ten boj to je. To je pravda už teďka. Každopádne má podle tvých zkušeností větší šanci na přežití partnerství, kdy Egypťan s Češkou je u nás, anebo naopak spíš v tom Egyptě? To je zaujímavá otázka, no ja si myslím, že skôr asi v tom Egypte. Ono je ako, závisí od nadstavenia, ako to majú v tej hlave. Proste väčšina Egypťanov, oni si myslia, oni sa akože hrozne hrnú do Európy, oni si myslia, že my tam máme raj, hej. Ale keď zistia, že nemôžu spať do 11. a že naozaj musia každý deň chodiť do práce a že tá výplata im proste ledva pokrie tie základné potreby, tak potom si to asi uvedomia. Môžu tam prísť proste také problémy, že oni tam nemajú tú svoju komunitu. Oni, keď nájdu nejakú arabskú komunitu, tak väčšinou v Európe tá arabská komunita vieme, aká je. A to môže rozbiť to manželstvo. Stretnú sa s nejakými proste nevhodnými ľuďmi, ktorí mu začínajú dávať nejaké skvelé nápady. Myslíš, aké gengy třeba? No, proste viem, pašuj, že tohle odnes, tamhle to vyděláš víc peněz, on první 3 měsíce nosí víc peněz, manželka je nadšená, pak se přijde na to, že najednou se neobjeví, po 14 dnech přijde zbytej. Takhle to myslíš? Napríklad, neviem, to som zrovna akože nezachytila niečo také, ale ide o to, že vlastne on tam má aj tie šance, tých žien tam je oveľa viacej, povedzme si. Takže hneď môže nastať nejaká nevera. To som veľakrát zažila, čo sa týka klientov, čo mi rozprávali. No a oni nie sú zvyknutí na ten systém. Proste v Európe musíš mať systém. Chodíš ráno do práce, večer z práce. Samozrejme, európska žena, ona je celkom asi nejak tak zvyknutá, že chlapi tam aj doma pomáhajú.
A tu na nie. No a potom máme opačný príklad, že keď vlastne Európanka príde sem, tak ona sem príde a proste zamiluje sa a teraz vidí to more a to, tá pláž a to teplo, hej, a to všetko je skvelé, akože život tu plynie tak nejak inak. No lenže potom sa zoberú a príde a zistí, že ten jej manžel nosí domov peniaze, ktoré ledva pokryjú nájom. A teraz ona čo? Čo tu bude pracovať? Hej? Tu si nájsť prácu ako cudzinka. To je turistické mesto. Môžeš ísť pracovať ako delegátka, keď máš šťastie. Zarobíš, keď máš šťastie, môžeš zarobiť fajn. Inak prácu nájsť veľmi komplikované. A to sú ďalšie problémy. Hej? No a potom on si ju chce preonačiť na tú svoju kultúru. On jej zakazuje chodiť von, on jej prikazuje, čo si má obliecť. On jej hovorí, s kým má sa rozprávať, s kým sa nemá rozprávať. Musí si vymazať priateľov, všetkých chlapov z Facebooku. Nemôže mať akože kamarátov, žiadnych mužov. No a to predtým oni nejak nestihli akože prebrať. Vieš, kým vstúpili do toho manželského stavu a to je, sú ohromné problémy, to sú ohromné nedorozumenia. Takže ja ti fakt neviem odpovedať, že či to má väčšiu šancu na úspech tu alebo tam, lebo to je fakt o tom nadstavení toho vzťahu, ako sa tí dvaja na začiatku dohodnú, čo si povedia a ako to pôjde ďalej. No tam potom hodne závisí aj od jeho rodiny, ale to už sa samozrejme rozvíjam. No. Ale ne, klidne to rozveď, pretože že jeho rodina je pomerne dôležitý faktor. Mm-hmm. Takže jako, no vlastně. Promiň, já jsem se právě chtěl zeptat znova na to porovnání, jak ty egyptské rodiny vnímají to, když jede do té Evropy žít tam a potom, když žije tady, jak se vlastně k tomu vztahu těch dvou lidí chovají? Tak to, většina egyptských rodin chcou mať těch synů tu. To ti povím na rovinu. A většina egyptských rodin je zásadně proti tomu, aby si syn bral cudzinku. Důvod? No proste cudzinky sú ľahké ženy, cudzinky nepoznajú kultúru, cudzinky nie sú muslimky, ich deti nebudú, vnúčata nebudú vychovávať v islamskej viere, spôsobuje to veľké problémy, blá, blá, blá. Takže toto sú proste pre nich tie základné body, ako sme my postavené ako cudzinky. To je fakt asi 80%, by som zase povedala, tých rodín, že sú proti. No a potom sú akože normálne, že nemajú problém. A samozrejme závisí od tej rodiny. No, keď tá rodina neakceptuje tú ženu, tak tam je veľká šanca, že proste sa ten vzťah rozpadne. Potom poznám taký príbeh, že boli spolu manželia 12 rokov. Dokonca žili mimo Egypta. A vieme, že egyptské matky, egyptské svokry majú veľmi silné slovo. A ona proste dovtedy rýpala do toho chlapa, do toho syna, kým si nezobere Egypťanku ako ďalšiu ženu, že ten vzťah normálne rozbila. Po 12 rokoch majú deti spolu a tak. No. Takže, to je vlastne pravda, takú... že to i môže rozbiť i tá rodina z tej egyptskej strany úplne ako lehce, pretože mne vždycky prišlo, když som bol v Egypte, tak na prvním míste byly peníze, na druhém míste byla víra. Ale ve chvíli, kdy nešlo o peníze, tak samozřejmě na prvním místě byla víra a ty peníze prostě jako nejsou tam, tak nejsou a hrotí se ta víra. Ale jakmile se objeví peníze, tak jde zase dolů. Máš ten pocit z toho? To je máš zaujímavý postreh, vieš, vidíš to, já jsem to nikdy takto jakože neviděla, ale souhlasím s tebou, že naozaj peníze a víra jako, ale tak ta víra je všemocná, lebo však Allah odpustí, Allah vidí všetko, hej, a proste hlavne, že je muslimka, tak, alebo muslim, a to je to podstatné, no. No, většinou nutí asi ty české ženy, aby aspoň v základech nějak přijali ten islám a tvrdili, že jsou taky muslimky, přestože se nemusí modlit, nemusí vlastně nic moc dodržovat, ale navenek, aby se prezentovali, ano, přijala jsem islám. Vieš čo, závisí hodne fakt od toho chlapa, pretože ono je to nesprávne, aby on ťa nutil, aby si ty konvertovala. Pokiaľ ty máš inú vieru ako katolickú alebo židovskú, čo oni si môžu zobrať, tak absolútne nemá právo ťa nutiť konvertovať. Potom to je vlastne na tej žene, či ona chce alebo nechce, ale áno, väčšina z nich proste nutí sa prispôsobiť. Ako som už povedala, nepiť alkohol, nejesť bravčové,
aspoň čo sa týka detí, hej, že tam proste vôbec bravčové. Zahaliť sa, alebo nie zahaliť sa akože šatku na hlavu, ale začať sa obliekať tak, že proste ti nevidno ramena, že nemôžeš nosiť šortky, na pláž nemôžeš nosiť plavky, musíš mať, ja neviem čo, ako veľa, veľa žien sa tomuto prispôsobilo. To je zvláštní, že než dojde na tu svatbu, tak vlastně tu ženu vnímají jako prezentuj se, ukazuj se, jakou jsem ulovil, a po té svatbě už to nikdo neuvidí, protože to je jen pro mé oči. Takhle jsem to pochopil, lebo... jak to prezentuješ. Ano, tak to je, a on pově, že on odteraz si moja žena a nikdo jiný to nesmí vidět, jakože on já tě tak můžu vidět. No, prostě. A... Nie všetci jsou taky, ale veľa je takých. Ono je to poměrně velké procento těch případů a stále se opakují po řadu let, protože Egypt je tak strašně populární. Už vlastně na konci 19. století to byla turistická destinace. Víč. Takže jako... No a stále, a tie prípady rastú proste a stále sú tie isté dookola a tie ženy stále sa nevyhnutým istým chybám. Myslíš si, že je chybou těch Češek, že si dostatečně nebouchnou do stolu? Keď by si ona našla nějakého jiného chlapa, tak on ju může normálně dát zavřít. Zobrali se oficiálně, odišel do Evropy a on okamžitě od něj odišel. My to tu nazýváme sex papier, protože s tímto papierom vlastně se můžete ubytovat spolu. Já tomu hovorím zase legální prostitucia. Normálně jich ta rodina prostě predá. To bychom mohli řešit ještě Egypt a ekologie, to je totálně jako... Ty ľudia to hádžu všade z okna, z auta. Je Egypt největší krajina na světě a oni jsou všetci faraoni, hej? Takže... Doporučuji všem, kdo tohle posloucháte v rámci podcastu, tak se podívejte na videozáznam. Některé gesta jsou skvělé.